Všechny vás moc zdravím, přeji vám hezký večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Tak doufám, že budeme všichni takovou morální oporou pro Nicole, která dnešní příběh přivádí sem na obrazovku naší televize. Nicole, já vás zdravím. Dobrý den. Jsem říkal, že se budete usmívat. Budu. I kdyby se vám chtělo plakat. Zvládnete to? Určitě ano. Co je horší, mluvit o přítomnosti, současnosti nebo o minulosti? Přítomnost. Je to horší? Pro mě je teď přítomnost jako nejdůležitější. Horší. Nejdůležitější určitě, ale člověk, když většinou tak nějak vzpomíná a vrací se zpátky v čase do školy, ke spolužačkám. No. Víte, na co narážím. My to za chvilku začneme tak nějak rozebírat, ale ono to bude vypadat, že jsem hrozně nevychovaný, když začnu mluvit o věcech, o kterých žádná žena nechce mluvit a vlastně ji trápí a při pohledu do zrcadla si kolikrát přeje, aby otočila prstenem a všechno se změnilo. Víte, že jste na sobě udělala velký kus práce tenkrát? Tenkrát, to vím. A nebudete se zlobit, když budu ty věci říkat tak, jak jsou? Nebudu. Kdy z velký holky se stala... Hodně velký holky se stala krásná holka, která všem vyrazila dech. I sobě? Tenkrát ano. Pojďme do školy, protože vy jste v kolektivu vlastně nebyla zrovna úplně takový tím středobodem těch dobrých pocitů, by se dalo říct, dobrých přátelství. Vy jste psala, že jste měla jenom jednu jedinou kamarádku, se kterou jste tak nějak komunikovala, která vás vlastně přes celou střední provázela tak, aby jste mohla vůbec fungovat a přivedla vás až do toho dospělého života. Přesně tak, ano. A jinak jste byla terčem vlastně šikany, mám to říct takhle, posměchu a... Všeho možného. A bylo to proto, jak jste vypadala, nebo těma kilama navíc, nebo to bylo i proto, že jste si nevěřila, byla jste taková uzavřená do sebe? Jako... Jelikož mě to trápí celý život, tak určitě to bylo způsobené i tím, že jsem to měla v hlavě. Nejenom, že jsem byla ještě větší, než jsem teď, ale měla jsem to zabudovaný v hlavě. Teď vám to sluší, co děláte? No sluší. Ale je pravda, že když jsem viděl ty fotky tenkrát, tak teď vám to opravdu sluší. Ale slušilo mi to ještě víc. Víte, kolik je žen a mužů, který to mají všechno, co se váhy tyče, jak na houpačce? To je takový, jako že chvíli to funguje tak, chvíli tak, chvíli tak. Prostě takový jsme. No a mě by zajímala ta věc, která je pro nás teďka ta stěžení, protože my vlastně mluvíme o jedné fázi, která pro vás byla, vy jste to říkala, katastrofou, pak byla ta hezká a teďka, že to je problém. Tak pojďme do té druhé fáze. Co se vlastně stalo, že najednou jste zhodila 40 kilo? Byl v tom chlap. Vy jste se jako zamilovala? Ano. Doslova? Ano. A je to ten chlap, o kterým mluvíme jako a o kterým budeme mluvit? Ano. Se kterým jste 8 let? Přesně tak. Vy spolu chodíte 8 let. Jenom chodíme. Proč spolu jenom chodíte? No, to bych taky ráda věděla. Jo, to je ten problém teda. Jeden z... Vy jste říkala, že mi řeknete spoustu věcí až tady ve studiu, takže jestli to chápu dobře, my se nebudeme bavit teďka o tom, jestli jste zhodila nebo zase přibrala, my se budeme bavit o tom, že vlastně váš partner je bambula, který s váma chodí. Přesně tak. A nechce si vás vzít. Nechce. Nebo chce, nebo jenom, jak to je? Mluvíte nedokáže spolu? Se vymáčknout. Jako jak vymáčknout? Já ani nevím, co po mně chce. Udělala jsem maximum, opravdu zubnou 40 kg, není sranda. No to... Myslela jsem, že z toho s prominutím spadne na zadek a... A spadnul? Já mám pocit, že si to možná ani nevšim. Ale no tak kuš. Kuš. Tak neměl reakci, kterou jsem očekávala. Ale když si toho všimli všichni ve vašem okolí a myslím si, že si toho všimli i ti, kteří si vás dřív nevšímali, musím říct, což je taková satisfakce, k tomu se taky dostaneme, protože máme pro vás takový překvápku jedno. Je. Dvě vlastně. No, jedno velký a jedno
ještě větší vlastně. A jedno příjemný a jedno nepříjemný, možná. Ale to je jedno, to teďka nechci předbíhat. Všechno dohromady by se mělo ale stát příjemným večerem pro vás dneska. Tak, beru vás za slovo. Dobře, ale pojďme teďka ke Kubovi teda, protože Kuba je váš přítel. Ano. Kuba je ta láska, skrz kterou jste teda zhubla těch 40 kilo. Přesně tak. Vy jste říkala, že si toho Kuba nevšiml, to je nesmysl. Nebo to spíš nedává najevo. A třeba mu to bylo jedno vždycky? Teď jste ty fotky viděl, tomu nemohlo být jedno. Fotky jsem viděl, ale našel si vás takovou. Svým způsobem. To je pravda. Jako věděl, jak jste vypadala. Ale... Nevím. No, ale tak teď těch 8 let chození, to je fakt dlouhá doba, teda jako to je... Už by se mohl vymáčknout, no, ale mně přijde, že si mě vůbec nevšímám. Teď chodí pořád někam ven, sám, bez mě. Poslední třeba rok, dva, je to jako... Mám z toho depresi, je to tak on jako hraje špatný. Kulečník, jako jestli se nepletu a má takovou partu kamarádů, se kterými se vídá. Vy no. Nehrajete kulečník? Ne, nehraju. Nesnášíte slovo kulečník? Je to, ježišmajra. Nejblbější hra vašeho života. Přesně tak. protože vám krade partnera. Nevezme mě teď nikam na večeři. Dřív mi aspoň květinu koupil nebo něco a teď se mi vůbec nevěnuje. Mám z toho jako... Špatný pocit. Jako měla byste si pořídit domů tágo a praštědo. Třeba by se mu rozsvítilo. No, my jsme Jakuba samozřejmě pozvali. Musím říct, že ho chápu, že se mu se moc nechtělo, protože prostě chlapi to tak mají někdy daný a řekl takovou kouzelnou větu, co po mně chce. Tak to říká velice pravidelně. Tak si myslím, že teď, když bude vědět, co po něm chcete, aby se vymáčko, tak... Vy ho milujete? Mm-hmm. Ano. Přece kdyby s váma nechtěl být a nemiloval vás, tak s váma není. Chodí jenom na kulečník, vydá se s kamarádama, není v tom žádná jiná žena. Teda asi. To doufám. Já si myslím, že jeho sestra by ho vzala zkrátka. Proč jste protočila ty oči? Mám to rozvětvit, kdo je Markéta, Jakubova sestra? Mám říct, že to je vaše nejméně oblíbená spolužačka, ta, která vás šikanovala, ta, která vás nesnášela, ví? Vy jste se jí bála. Největší vzpomínka z mého špatného mládí. Jak se stane, že se člověk zamiluje do staršího bratra spolužačky, kterou nemá ráda, která nemá ráda vás? Jako to je... Chápete, že když se to podaří, když se vymáčkne váš Jakub, že ona bude vaši švagrovou? No taky jsou i horší věci, ale... Tak teďka jste už velká holka dospělá, takže už to berete trošku asi s rezervou, ale... Jak se to stane, že jste se zamilovala do jejího bratra? Vůbec jsem na ní nemyslela, prostě... Jsme se spolu bavili s Kubou, ne s Markétou, ne? Chápu. Já jsem vždycky jakoby se spíše bavila s klukama a s klučičíma partama. On v jedný byl a... To, že Markéty brácha byl takový jeho minus jedno. Stejně jste se zamiloval, stejně s ním jste 8 let. Mě třeba fascinuje, jako, že s Markétou fakt nejste v kontaktu vůbec, jako, že se to daří. To zase jakoby určitě ne, ale že bychom se nějak vyhledávali, to teda rozhodně. Jako SMSky si asi nepíšete, že jo? S Markétou. Jenom nutné SMSky. Jasně. No. Jakub. Vrátím se k tomu, že když jsme ho sem pozvali, tak teda nebyl nadšený, protože se bojí, co bude. Já vždycky malinko mám takovou skulinku, že podezírám chlapy, že se bojí, že se přijde na nějakou nevěru nebo na něco, co myslí jako špatně se svojí partnerkou. Takže možná i z toho má strach, ale zase vám můžu říct úplně s klidným svědomím, že si myslím, že kdyby on vám byl nevěrný a vy to nepoznala, tak to už bych si myslel, že se svět opravdu zbláznil. Jste ráda, že je tady? Ano. Jakube. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Ahoj. Kolegové si dělali legraci, že možná budete mluvit líp, když tady budete mít kulečníka.
budete moci tak nějak do těch kuliček tím tágem. Jo, vy ho tady máte? Já si dělám legraci. Jo. Nemáme. Fakt tady nemáme kulečník teda. Víte, koho tady máme? Jo. Ne. Nikol. No jasně. Jo. Nikol, my tady máme vaši Nikol. Už jsem si všiml. Jo, tak skvělý. To je pecka. To je horší. Je to pokrok. Je to horší, než jsem si myslel. Já si z vás nechci dělat legraci, ale jako jestli mě naštvete, tak ne. Teda jako... Milujete Nikol? Jo. Byl jste někdy nevěrný, Nikol? Ne. Umíte ještě nějaký jiný slovo? Jo, pardon, no. Kulečník třeba, že jo? Tágo. A to je ono, to je vyjadřování, to je prostě on. Víte, proč vás jsem Nikol pozvala? No, vím. Proč? Vím, protože my spolu máme teďka trochu problémy. Vy máte problémy? Spolu trošku malý, jenom malinký. Malinký? No, já vám to teda osvětlím a řeknu vám to možná přímo čařejc. Nikol by se chtěla vdávat. Nikol by chtěla děti. Nikol by vás chtěla mít za manžela. A? Jo. A vy jste se nějak nevymáčkeš ty pořád? Takže moje otázka zní, kdy hodláte požádat o ruku? A teď si nedělám legraci, teď to myslím vážně. No, já ji mám rád. Já jsem se ptal ale jinak. Kdy ji hodláte požádat o ruku? No. To teďka jste... Teďka si nějak... Teďka za dalších 8 let třeba? Nebo? Nejsem schopný úplně odpovědět. Proč? Máte ji rád? Milujete ji? Ano. Tak o čem přemýšlíte? Nebo na čem přemýšlíte? Na co čekáte? Nemáte peníze na prstýnek? Ne. To asi máte. To mám. Tak co, nemáte peníze na zaplacení svatby? To mám. Tak co, tak se jí bojíte? Asi trochu. Jaj. To si děláš srandu. No. To jsme asi slyšet úplně nechtěli, ani jeden z nás. To se říká překvapení. No tak to je výborný. Proč se jí bojíte? Proč se mě bojíš? Nikol je hrozně krásná holka. Jasně. A proto se mě bojíš? My chlapi se bojíme krásných holek. Aha. Hele, Kubo. Nikol byla silnější, než je teď, ale byla taky tenčí, štíhlejší, než je teď. Všiml jste si toho? Já ji mám rád. Já koukám jenom na její krásné oči. Jasně, takže je vám to jako jedno. Ale všiml jste si toho, že měla období, kdy byla silnější, kdy byla tenčí? No, nepatrně. Jsteš víc všímavější, než jsem si myslela. Nikol, jedna taková zásadní věc. Vy teďka za sebou nejste spokojená. Proč? Protože jste byla... se zase blížím do období střední školy. Váhově, a to se teď, mi nelíbí. A teď mi řekněte, teď se budu ptát fakt jako hloupě, ale když má člověk motivaci a vlastně nějakým způsobem to dá celý dolů, tak potom, jestli to dobře chápu, jste se musela strašně držet zpátky, hlídat se a tak dál, aby ta váha nešla nahoru. Ale vám se to dařilo a dařilo se vám to spousty let. A vlastně vy jste říkala, že zase je to zhruba roka něco, co jste začala zase přibírat. Přesně tak. A já to řeším i jakoby z lékaři. Já si nejsem vědoma, z jakého důvodu to je, protože se pořád držím, stravu držím, sportuji. Ale čím hlouběji jsem nespokojená sama ze sebou, tím víc nabírám. Já vím, že to zní hloupě, ale je to prostě tak. Ne, já vám věřím, protože já mám kamarádky, kteří říkají, že jdou kolem výlohy s jídlem a přiberou, takže jako je přesně to... to jsem teď já. Podívám se na reklamu a mám 30 kilo navíc. Ale 30 kilo nemáte. To vůbec ne. Ale musím teda pořád říct, že ty fotky, které byly tenkrát a teď, to jako...
Možná říkáte, že se blížíte, tak to se fakt neblížíte, ale je tam samozřejmě to ale víte, ono se říká, že člověk má mít sebevědomí a musí si věřit a musí prostě jít za těmi svými cíly. Já se jenom ptám, jako jestli to není právě trošku taky tím, co jste vlastně napsala do toho mailu. A to je to, že 8 let je opravdu dlouhá doba. A 8 let žijete s takovým tím pocitem, že ten pán vedle vás, co se na něj teďka už vůbec nedívám, se jednou vymáčkne. A když je to první rok, tak to člověku nevadí. Když je to třetí rok, tak mu to ještě nevadí. Když je to čtvrtý rok, začne přemýšlet. Když je to 8. rok, tak už to začíná být problém. Přesně tak. Promiňte mi tu moji otázku. Nepřemýšlela jste o tom, že byste ho vyměnila? No tak teď v tuhle chvíli do minuty. Představte, že se s váma tady dneska rozejde. To jsme ještě úplně takhle neměli. Jste rád? Nejsem. Já jsem udělala úplný maximum. Změnila jsem celý svůj život. A ty prostě... To je přesně... Odpovídáš jednoslovně. Jsme se kolikrát bavili o tom, že bychom založili rodinu a ty jo, proberem to a jdeš na kulečník. Tak jako, co ode mě očekáváš ty? Já se změním. Ha. Proč každý chápu jsem silnější, ale nemám jitrnici na hlavě. Bože, teda vím. Ale máš krásný oči. No. Svi mi dáváte, Nikol. Proč zrovna jitrnici? Vidíte, já už podvědomě myslím na jídlo. Ale já jsem rád, že máte ten úsměv, co jsme o něm mluvili na začátku, že to je strašně důležitý. Já se vrátím k tomu sebevědomí. Člověk potřebuje nějakým způsobem sebevědomí a potřebuje takovou nějakou tu kuráž a musím říct, že my jsme vám připravili jednoho hosta dneska. A musím říct jednu věc a to je pro mě to úsměvný. Nikdy by o vás nezavadil a v době ještě třeba 3 roky zpátky tak by vás bral všema 10, ale on by vás bral i teď. A to už, jak vy říkáte, jste zase přibrala samozřejmě. Mm-hmm. Ale je vidět, jak někdy lidi jsou povrchní a vlastně si nevšímají některých lidí jenom proto, že možná mají nějaký to kilo navíc, nebo nemají zrovna nějaký dobrý boty, nebo třeba mají divný účes a já nevím, něco takový. To je Adam. Ježíši. Víte, o kom mluvím? Ano. Vám se líbil Adam někdy? Ne. Já jsem vždycky byla pro Kubu. Jasně. A víte aspoň o tom období, že jste se líbila hrozně moc Adamovi a že vás chtěl? Tak to netuším. Takže vás to nenapadlo vlastně vůbec? Vůbec. Mě třeba jako 2x někam pozval, ale já jsem mu jasně říkala, že jsem zadaná. Mm-hmm. Takže jako... Chudák chlap, když utrpí jeho ješitnost. No a teď to říkám jenom z toho důvodu, Jakube, představte si, že Adam by pořád chtěl Nikol a Nikol teda třeba nebude chtít už vůbec vás, protože se chce vdávat. Takže Adam třeba pro vás bude sokem. No to jo. A bude sedět vedle vás? Jo, tak snad to nějak přežiju, no. Chudáč. Já myslím, že to přežijete. Adame, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Všechno jsem na vás prásknul. Teda skoro všechno. Proč jste si Nikol nikdy nevšímal a pak jste si ji všiml, když najednou byla taková... Já to chápu, tak vy jste štíhlej, tak jste si hledal vedle sebe štíhlinu. Ano, mi se páčí vlastně štíhlé holky, takže Nikol byla jednou z nich a ty mě vlastně zaujala. Protože najednou z ní byla krásná baba. Strašně byla krásná prostě. Když jsem ji viděl prvýkrát, tak jsem byl z něj úplně paf. Že pozerám na něj, že tu holku prostě chcem. Jasně. To je potom rozčarování, když zjistíte, že to je ta Nikol, o kterou jste dřív nezavadil, co? Hele, ale to musí být taková satisfakce. Já se tomu směju, mně to připadne totiž hrozně fajn, když člověk někomu prostě dá perdu do zad a je to jenom z toho důvodu, že vypadá prostě skvěle. Jako je to super pocit. Já si myslím, že pro vás to musí být satisfakce. Takový, jako že prostě Adam u vás usiluje a vy si prostě řeknete. No, to bych měla větší radost, kdybych o tom tehdy věděla. Bych to víc ocenila. Jasně. No, Nikol, já vlastně nevím, co je dobře. Jestli to, že máte vedle sebe Jakuba, nebo jestli, že přes něj kousek dál sedí Adam?
Adam totiž říká, že by vás fakt chtěl. Já tady teďka vypadám jako vrchní dohazovač, jako jo, ale na druhé straně vám jakoby nechci ublížit, protože 8 let je 8 let, ale možná vás chci jako tak nějak trošku jako nastartovat. Niko, jo. Pozri se na Jakuba. Prostě zasloužíš si někoho lepšího, jako je on. A jste lepší? Já si myslím, že ano. V čem? Zobral jsem ju několikrát vonka. Podle mě se mnou musela cítit jako princezna. To, co mi vravila o Jakubovi, vím, že ho lúbí, ale ten kulečník strašně jej vadí a ostatné věci neodpovídá jej priamo, keď se pýta nějaké věci a... Mohla si to vědět, fakt. A vy byste si Nikola opravdu vzal? Stále k ní něco cítím. Akorát, že Nikol vzdoruje. Nebo miluje. Přesně tak. 8 let je 8 let a... A co? Nechci to ještě jako vzdát. Neměnila byste. Bylo by nám spolu lepší, Nikol. Já myslím, že ne. Kubičku, jak se to poslouchá? Já jako už o tom přemýšlím víc. Jo, vy o tom přemýšlíte víc, teď... protože se teďka tak trošičku bojíte, co? No, ale jenom trochu. Ale představte si, že do vás začnu teďka rejt a začnu vyzdvihovat Adama tady. No, já myslím, že to nepomůže. Ale. Jak nepomůže? Jako vemte si, že Adam je ten, který si je ochotný udělat na Nikol čas. Což je pravda, Nikol, to musíte uznat. Adam je ten, který jí řekne, že je hezká, že jí to sluší. Adam je ten, který taky ale řekne, že se něco zase děje a že má o Nikol strach, protože se zase začíná měnit. Je to tak, Nikol? Je to tak. Adam je prostě ten, který mu na vás záleží. Který s váma komunikuje, který s váma řeší ty věci a je teď jenom otázka, co mu vlastně přiznáte a co mu nepřiznáte. Nikol, pověz to. Vím, že jsem tě... Cítil jsem to fakt s těma. Určitě je nám spolu hezky, když takhle pracovně někam jdeme, ale já prostě nechci zahodit těch 8 let. Tak vidíš. Počkejte. Ne, to není tak vidíš. To vůbec ne. Ne. Ne, Jakube, fakt jako a... Jestli mě naštvete, tak vám řeknu něco hrozně ošklivýho. Tak jako. Pardon, omluv. Jo, ale to, ne, mě se neomlouvejte, to se omlouvejte Nikol vedle. Nikol, věc si představí, že dalších 8 let budeš s někým takým, jako je vlastně Kuba? Teď, v tuhle chvíli si to neumím představit, mám chuť. Opraštit. Přesně tak. Ale vy jste říkala, že takovou chuť máte poslední dobou pořád. Že mu řeknete vážnou věc a on se směje jako tele. To se fakt směje, a to jsem řekl teda... Ještě slušně. Možná, kdybychom si teďka začali povídat o kulečníku, tak by to bylo jako super. Už trošku ztrácím jako energii. Podívej se. Ale víš co, 8 let je 8 let. No, to je super, to jsem teď říkala já, ale... No, já vím, ale já na to myslím taky. No. Stejně tak jako ty. Jasně. Teď se zvláštní, že vaši kamarádi, kteří s váma chodí na kulečník, tak... Jsou většinou všichni už ženatí, někteří už mají dokonce děti. Jsou stejně starý jako vy. A někteří jsou dokonce mladší. A vy jedinej pořád tápete a váháte, kam chcete posunout svůj život. Mně fakt připadnete jako malej kluk, který někde zamrzl na střední škole. Nezlobte se. Říkám teďka úplně zřetelně, úplně jasně. A musím říct, Nikol, že kdybych vám řekl, že je poslední šance na to, aby se vymáčkl, protože jinak být váma, tak vpluju do úplně jiných vod. Víte, že může být rád, že vás vlastně potkal v životě? Vím. Protože každá jiná už by ho fakt praštila jako a už by byla někde úplně pryč a byla by vdaná, byla by šťastná. Možná už by byla maminkou dětí, no, možná vám to připadne úsměvný. Ne. No, víte, jak to může dneska dopadnout? Že odsud odejde Nikol s Adamem. A že ten, kdo vás zabije, nebude Nikol, ale vaše sestra. Co? Ta určitě ne. Markéta, že ne? Stojí pořád za ním. Jakože ho pořád chrání? No to ne, když se dvakrát, třikrát do roka spolu bavíme, tak co zastává?
A myslíte si, že někdy zažila takovouhle situaci? Myslíte si, že až to uvidí jednou v televizi, tak že nebude první, která mu vyhubuje? To nevím. Co když vám řeknu, že Markéta je tady? Co? To není dobrá zpráva? Mám hrát nadšení? Ne, já nechci, abyste něco hrála. Já vám jenom řeknu k tomu ještě část, kterou chci říct. Markéta je ta, která chtěla přijít dobrovolně. Markéta je ta, která sama poprosila, aby jsme ji sem vzali. Aby mě strapnila. Markéta je ta, která sem přichází proto, aby vám pomohla. Aby se vás zastala. Vy mi nevěříte, že? Nevěřím. Si myslíte, že lžu? To nechci říct, ale... Takže to zkresluju? Možná trošku kudrlinku k tomu dáváte, jako... Nebo jako, že jsem naletěl a že jsem jí uvěřil? Nevím, my jsme se třeba teď rok neviděli, takže... jestli se za rok změnila, ale... nečeká v ní oporu a... nevím, tak až přijde, tak uvidíme, ale... to, co mi dělala na střední, to... Já vím. Nevěřím, že se člověk takhle změnil. Ona byla fakt jako zlá. No, zlá byla, ale jako vemte si, vy už 8 let chodíte s jejím bratrem a ona začíná přemýšlet nad některýma věcma, tak jak holky a ženy začínají potom přemýšlet v tom věku, ve kterém jsou. Si sem nepletu, Markéta je o rok starší než ano. Vy, takže vlastně uvažuje reálně úplně stejně jako vy. Co když vám řeknu, že má svýho bratra taky plný zuby? To nie asi. No, to je pravda. Jste tady v menšině teďka. Markéto, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Oni si myslí, že jsem kecal, že prostě to, co jsem říkal, jako tak, že to není pravda. Myslí, no. Ale já si myslím na druhé straně, že si to myslí oprávněně, ne? Že jste byla taková... No, tak já jsem dřív Nikol šikanovala na střední škole, protože... Jsem rád, že to říkáte takhle veřejně a nahlas. No, ono to nebylo hezký, ale ono potom bylo jednodušší se připojit jako ke všem a šikanovat jednoho, než být s někým proti všem. Tak naštěstí jsem to brala... měla teda úplně jinou kamarádku a tak naštěstí to... teda to přežila. Tak jsem to brala v tu dobu. Je to smutný, protože se to v dnešní době prostě děje, tady ty věci. Mrzí mě to hrozně. Stydíte se? Stydím se za Ukažte, to. Jak se stydíte. Moc se stydím za to. Moc se stydím a moc se ti omlouvám, Niky. Prostě nevím, tak to nějak vyplynulo, no. Stalo se, stalo, člověk už to změnit nemůže, hol. A vy jste nebyla ani nadšená, že začala chodit s vaším bratrem? No, nejdřív jsem mu to rozmlouvala, protože jsem Niky neměla ráda. Jo, proto i ta šikana. Prostě něčím mi vadila, nelíbila se mi. Proč? Že byla tlustá? Já to teďka budu říkat tak, jak to je. No, ať to řekni, no, má na férovku, ty tyčko. Já nevím, no. Jako jo, nebo ne? Nevím. Ale to není, nevím, že nevím. Nevím, čím to prostě bylo zrovna v tup. Markéto. Prostě vyčnívala z davu. Jasně. Tak se 120 kg to jde těžko, že jo, vyčnívat. No. Pro vás musel být šok, když potom zhodila těch 40 kilo, co? To ano. To jako bylo náhodou. Najednou super. Prostě měla 78 kilo, víte, co to je? A ona je velká, takže jako prostě, teď myslím do výšky, tak prostě najednou byla štíhlounka. Bylo to super, já jsem jí potom, vlastně jsme vyšli ze střední školy a já jsem jí začala fandit. Viděla jsem, jak se změnila, jak je zamilovaná do bráchy, jak se snaží pro něj první, poslední. Jak on je blbec? Je, je, jsi normální hovado. Jo, protože takhle se nechová chlap k ženský, kterou miluje. Ona tě opravdu miluje. Kolikrát jsi mi brečel doma a říkal si, že jak jsi z toho nešťastný a pak děláš takové věci, chováš se k ní takhle. Já jsem ti ze srandy řekla, ať ji schováš, protože jsem ji neměla ráda sladký po bytě. Ty jsi to dělal. Cože? Aby prostě přibrala, protože se zbál, že ti uteče. Niky, on se o tebe bál, že mu utečeš. Brečel mi doma. Že neví, co má dělat, aby si neodešla. Já nevím, na co čekáš ty, Tiunťo? Na co furt čekáš? Víš, že ona si tě chce vzít, tak na co čekáš celou dobu? Čeká na to, až mu uteče, s Adamem. Ale ono to ne, ale ono se to opravdu děje, ono se to opravdu stane. A co pak? Zůstaneš sám s kulečníkem?
Gratuluju. Já taky gratuluju. No, a já se dostávám teďka, Nikolo, k tomu B, což už je ta vážnější část a musím říct, a budu upřímný, za to vaši drahou polovičku opravdu nemám rád, protože Markéta je tady proto, aby právě se osvětlily ty věci, které teďka naznačila, to, že sice bráchu naváděla k tomu, aby jste začala zase tak nějak podvědomně baštit nedobroty. Vy si to ani neuvědomujete, co? Vy tak myslíte? No, tak já jsem to myslela ze srandy. On to opravdu dělal, já jsem to myslela ze srandy. Jako co si dělá? Jako to, že vám zůstane třeba na kuchyňský lince sušenka. Balíček sušenek. A vy, protože jste nervózní, protože víte, že prostě třeba je na kulečníku a jste sama doma, tak je zbaštíte. Jo, takhle. Aha. To vysvětluje mnohý teda. Nebo v lednici takový ty ne úplně zdravý věci. No, člověk se může hlídat, ale když tohle tam potom... Zlato, dáme si pizzu, já objednám tohle, výborný. Mhm. Tak to je skvělý. To nevadí bomboška k televizi najednou. Aha. Ale on tě má rád takovou jakási, ne proto, jak vypadáš. Tak si mě vykrmuje jako čuňátko. Mhm. Ale super. On miluje tebe, chápeš? Je moje jedno, jestli jsi hubená nebo silnější. Ale já jsem se cítila mnohem lépe. A jestli by si dala lepše? Ty buď ticho, jo. Tak je to pravda. Dobře, ale když tady vztah je pro dva. A ty se pleteš do vztahu dvou lidí, kteří mají problém, tak toho využíváš. Dobrá, bereš jí na večeři. Využíváš toho. Využíváš toho, že oni mají problém. S ním to nemůže, on mi pomáhal, když mi bylo fakt špatně, jako... Nebejt on ti pomáhal, on ti chtěl jenom pro sebe. Chcel jsem, aby se mala lepše. To bylo já nevím, proč nenapíšiš mě. Stejně pokud budeš si děláš srandu, Maky, ne? Stejně pokud budeš s mým bráchou, tak budeme rodina a budeme se vídat častěji. Tak já nevím, teda... proč jsi tak zlá? Já jsem zlá, aha. Tak to se teda hrozně omlouvám, že jsem zlá, ale... Já už... Ale ty tady řešíš něco, co bylo na střední, ježiš, tak už jsme dospělí lidi snad, ne? Tak se pojďme takhle, já jsem se ti za to omluvila. Samozřejmě ti to chci i vynahradit, chci pomoct ti s bráchou, aby se začal chovat normálně. Normálně jako chlap a ne jako hovado. K ženský, vzalí na večeři a tak dále. Brácha. No je super, že tady se smějete, promiňte, že skáču do řeči, ale mě teda tak nějak utkvěla v hlavě ta myšlenka toho, co jste říkala, že vám pláče na ramínko, tak jako no. To jste si asi nevymyslela. No a pak přijde ke mně na kafe a začne si stěžovat, jak je z toho nešťastný, že prostě Niky jde s ním někam ven, s tím Adamem. A že mu utíká třeba, že jdou do kina, nebo že jí vezme někam na jídlo, samozřejmě jí to chybí. Kdyby to udělal brácha, tak ona nemusí chodit s někým jiným. Proč je nevezmete třeba na výlet někam? Dřív jste jezdívali na výlety, teďka jste nikde nebyli x let? No, protože dělám ten kulečník teďka. Už nás víte, co ne. Jako... Vidíš s kulečníkem do... Já vím, tak... Klidně to řekněte, ale... my to maximálně vypípneme, protože já nejsem dalek od toho, aby vás vyhodil. Fakt, jako a jestli vás vyhodím, tak víte, že to je definitivní tečka. Máš tři slova, ano, ne a kulečník. Víte, co já vždycky říkám, že si lidi neuvědomují, když sem přijdou, že opravdu existují sociální sítě a budu říkat znovu hlavně Facebook a ono potom, až se na to podívají, tak začnou psát a pak, až se na to podívá Niky, tak pochopíte, že to, co vám říká Markéta, tak je vlastně pravda. A člověk většinou začne přehodnocovat sebe sama. Já neříkám, že si vezme příklad z toho, co lidi píší, ale ono vždycky to toho člověka tak nějak nakousne, protože když to řekne jeden člověk, je jiný, než když to řekne 100 lidí. Miluješ jí? No já už jsem to říkal. Miluješ jí? No jasně. A chceš s ní strávit prostě život? Chceš s ní strávit život? No určitě. Tak na co čekáš? Udělej to teď a tady. Na co čekáš? Jakub, můžem ti něco povědět? Když ne teď, tak už nikdy. Prosím, no, ostaň taky, jaký jsi. A Nikol bude moja. Brácha, nebuď blbej. Pokud ty miluješ, chceš s ní zůstat, udělej to teď a tady. No nečum, udělej to. Já, ne, už to ne. Asi nechci to úplně co? Už teď řešit. Už tě mám plný zuby. Takže kdybych, teď už to nevemeš. Teď už ne. Udělej to, buď ti řekne ano, či ne, protože tě miluje, tak ti řekne to, co cítí a co chce, tak to zkus, udělej to Nikol, a uvidíš. Nikol, no klekni si k tomu. Můžu ti něco říct? Můžu ti teda něco říct? Neptej se na to a udělej to, ty troubo.
Dobře, takže si mám jako... Ty mě radíš, sestra? Ano, já ti radím, protože jsem ženská a vy občas chlapi potřebujete popostrčit, abyste něco udělali. Ne, nakopnout do zadku. Ne, nechte to teď být. Ne, určitě ty, teď by to nedopadlo dobře. Já to kůně spravím. Nikol. No pokud ne, tak už někdy, já nevím, proč to neudělal prostě, sám. Tak to bude celých 8 rokov znova taky jistý, jaký je teraz. Já myslím, že to je jenom, že prostě, když jsme sami nebo to, prostě, a ty jsi trouba i jako... Odjdeme spolu a bude nám lepší. To je neuvěřitelný. Tak zůstaneš sám s kulečníkem a přišel jsi, Moniky. Gratuluju, co jsi teda dopracoval. Já si kolikrát říkám, když mi přijde ten první dopis nebo první mail, že jak spolu lidi začnou mluvit a jak se to přenese sem do toho studia, že to prostě nakonec ve finále bude jiný, že to bude hezčí. Ono, Nikoli, je to mnohem horší, než jsem si myslel. Teda jako, ale fakt říkám to naprosto otevřeně. Musím říct, že teda teď zhlížím s obdivem k Markétě, protože ona se vás hrozně zastává. To jsem teda nečekal, to musím uznat. Aspoň vidíte, ale že jsem si to nevymyslel, že to tak je, jako jo. Ale já bych jí dal zapravdu v tom, že ženy potom vlastně cítí ty věci stejně a vlastně to, co by ubližovalo jí, nechce, aby ubližovalo vám. A navíc, chápu to, jde jí i o bráchu, o jeho štěstí a všechny tady ty věci. Ale já se neubráním tomu, abych řekl jednu věc, že někdy člověk tak nějak ze zvyku, možná ze slušnosti, nechce udělat ten první krok. Je jedno, jestli je to v práci, jestli je to v soukromém životě, jestli je to v přátelství, jestli je to v lásce. A potom, když to udělá, tak je strašně svobodný. Najednou dostane tu kuráž do toho vlastního života a zjistí, že to měl udělat už daleko, daleko dřív. Teď to neberte tak, že vás navádím k tomu, abyste ukončila něco, co... Ne, máte pravdu, možná bych si na to měla zamyslet z jiného úhlu, než jsem původně šla. Měla byste se zamyslet nad sebou. Vy jste pro sebe udělala kvůli někomu kus práce na sobě. Je to prostě tak. A teď zase kvůli tomu stejnému člověku přicházíte o ty iluze a zase začínáte být tou nešťastnou. To přece není dobrý. Já se omlouvám, ve mně se úplně vaří krev a nevím, co mám říct. No, až to tady zhasne, tak ho můžete zbít. Že by to potřeboval. Někdy ano, no. Někdy to tak je prostě, no. Jako zní to teďka hloupě z mých úst, jako že vás navádím v takovéhle věci, ale já nemám ani chuť se na vás podívat. Fakt ne, protože musím říct, že i když, Adame, o vás já vlastně žádný mínění ani nějak moc nemám, protože budu znovu tvrdit to, co jsem tvrdil na začátku, že kdyby Nikol neměla to svoje období, kdy zhodila těch 40 kg, že byste si ji prostě ani nevšimli. Jak něco cítím, je tak. Jasně. Ale je zajímavý, že když nastoupila do práce, kde jste se poznali, tak ona si vás všímala, ona potřebovala kolikrát pomoc, ale vy jste se nějak neblížil k tomu, abyste jí pomohl. A když uplynul čas, že se začala měnit před očima, když potom se vrátila po dlouhé cestě, že jste si vzala pár měsíců volno a vrátila jste se jiná. Úplně. Povrchnost lidí je někdy zvláštní. Ano. Někdy volí opravdu jenom krásu. Ach jo. Markéto, já jsem rád, že jste přišla. Jestli jste všechno to, co jste řekla, myslela doopravdy, tak je to super. Ano, akorát brácha by si zasloužil prostě pár facek a probudit se. A buď mu Niky dá druhou šanci, a nebo prostě... Už ne, to už je na nich. Samozřejmě budu se snažit podpořit. Adame, hodně štěstí vám přeju. Vám přeju hodně štěstí. Děkuji. Klidně seďte. Nikolko. Jsi chce brečet. Já jsem vám říkal, že budete možná naštvaná a že si máte zachovat ten úsměv, ten vám hrozně sluší. Vy víte, že teďka to máte ve svých rukou. Já budu držet palce. Děkuji vám. Mějte se krásně, hodně štěstí. Tak, co bych vám řekl? Raději už nic chytrého, nic moudrého, protože mě nic ani nenapadá, protože jsem úplně obyčejný chlap. Mějte se báječně.